Čaute lidi, vítáme vás u dalšího dílu našeho Let's Play Survival. Bohužel začínáme s jednou velmi špatnou zprávou. A to takovou, že server má novou mapu. A když jsme dali home, tak jsme se objevili tady v prdeli světa. Tady začínáme úplně od začátku, nemáme vůbec nic, žádné věci. Teda aspoň já ne. Co ty, Dany, co ne? Já taky ne. Takže je to fakt v prdeli, ale my to zkusíme napravit. Já taky zdravím. Takže tak naším prvním cílem bude dostat se ven odsaď. Já ti něco řeknu, jediný co mám u sebe jsou 3 gravely. Ale tam je zombík. Tam je zombíčák. Můžeme si to vlastně takhle udělat, jakoby, už jsme v té jeskyni, tak tady budeme bydlet, ne? Už to máme... No, tam je zombíčák. Prostě nechce chcípnout. Jop, už je po něm. Dostal jsem tamhle další. Jo. Víš kam jdeme? Nahoru, já už jsem nahoře. Tam je další. Jop. Tak najdi nějaký ty stromy, a teď mám fakt lagy. Počkej, já si s tím pokusím trochu prohrát. Tady vůbec se nebudeme zdržovat, prostě si natěžíme a uděláme si rovnou kamenný nástroje. Hele, a co když jsme to pauzli a pustili, až budeme mít dřevo a tak? Ne. To bude nudný, ale... Ne, to by si hráči mysleli, že cheatujem. Tak jo, no. Teda hráči, diváci. Si taky mohli říct, že jsme admini na tomhle serveru. A jsme se načítávali úplně všechno. Tak se koukněte na to, nejsme admini. Ne, nejsme vůbec. Vidíte se na čem, nejsme. Ale stejně, protože víme, že někteří diváci jsou vážně kokotí. Tím neukazují na všechny. Takže prostě to nezastavíme, jo? OK. Nechceš kamennou sekyrku? Pokud máš, tak mi klidně dej. Už jo. A kde jsi? Proč mám takový lagy? Jo, až něco, nemáš, kdybys mi sehnal jídlo, tak bych ti byl vděčný. Kde seš? Čekám na tom, tam, kde jsi vytěžil svůj první strom. No tě nevidím, já to musím brát na tyny. Tak těž listy. Já jsem u toho stromu. Spadají z něj jabka, mám jabko, jedno. Jakýho stromu? A tu čekám tam, kde jsi začal těžit ty. No, teď jo. No, a ty tam čekáš. Tak to jsem asi u splatného stromu. Počkej, tak stoj na místě, já jsem tě viděl, jo, tamhle, už tě vidím, kuku, dozadu, hej. Pičo, umírám hlady, dej mi jabko. Já chcípám, dej mi jabko, čelej. Nom. Super. Někdo mě spamuje na Skypeu a fakt se nechci dívat kdo. Víš, že smrdíš? Ne. Hlídej kolem tebe bublinky, nebo něco. To nesmrdím, jsem otrávený. A dáš mi tu sekerku. Takže dám tu opotřebovanou. Dík. Další strom, jo, vzácnost. A těž i listy. No jo, no, prostě jablka se vyplácí. Cože? Jablka se vyplácí. Čím se rychle těží listy? Nůžkama, no teda mečem, myslím. Nebo něčím takovým. Ale nůžkama myslím, že i taky, ale... Ono z toho hovno padá, ať to řeknu. Padá, no. Jsou vzácný jablíčka.
se těším na verzi tu 1.2 Prej budou V04. kočičky. Když vítáme zpátky, omlouváme se za jeden menší problém, byl jsem vyrušen. Matkou jak jinak, že jo, ale to nevadí. stejně diváci nepoznali. Až na to, že někdo přišel a začal luxovat, ale to je jedno. To je jedno, se stává. To dobrý. Proti. No taky dobrý, jsme narazili na ty prasata, jsme máme jídlo. Proti. Ne, to je ňam, to je nom nom nom. Ne, to je ňam. Ne, to je nom nom nom. Medic! Medic! Jo, tohle není Team Fortress, kamaráde. To ne. Škoda. To je vodům dál. Tak pište do komentů, jestli se vám líbil první díl a jestli máme pokračovat. Určitě nelíbil. No to nevíš, nebuď tak. A jestli se vám dokonce líbí i tenhle díl, protože možná... No to taky. Aby jsme měli třeba i důvod pokračovat, nebo tak, jestli se na to vůbec někdo kouká. No, myslím, že jenom naši známí, ale to nevím. Oh fuck, lava, mám lávu, ješu. Znáš to pravidlo, že jo? Co? Skákat do lávy za každých podmínek? Ono ne, kde je láva, tam jsou dia. A v tomto případě to neplatí. Ale kde je láva, tam je Daninson, který strká Rina do lávy. Aha. Ty prasa dávají tolik expu, jo. No, zase tak moc ne. No nemáš meč, ty jo. Ale můžu ti ho vykraftit, jako jestli chceš. No tak jako já jsem vlastně nechal na cestě crafting bench. Jop. Počkej, až někdo z nás zahodí do té lávy. Počkej, já to radši nacpu, protože já... No, jenom zaspu takhle ty malé dírky, které nejsou vidět. No, a ještě diváci, pokud nějaký jste, tak pokud byste s náma chtěli natáčet, tak což nikdo nebude chtít. No, tak nám napište, něco nám o sobě řekněte, jak dlouho hrajete Minecraft a takhle, znáte to a my si vás třeba vybereme. No a jako zapomněl si říct, kam to napsat. No, do YouTube zpráv, ano? No do zpráv, no, do soukromých. A sice asi nejsme tak moc známí, že by s náma někdo chtěl natáčet. Ale to nevadí. Třeba někdo jo. Kdokoliv. I ti retardovaní. Takže jakože i my jsme retardovaní, teda aspoň já. David Irza, třeba. Nepochopí diváci. To je náš jeden velmi inteligentní spolužák. No. To počkej, tak já to teď skákám přes skály a vůbec nevím, co dělám. Jako z jakého důvodu. A já chcípám. Nevadí. A kolik máš dřeva? Mám 25. To asi přístřelek nebude. Taky. No, tak to je fakt skvělý, no. Vidím tu, všimnul jsi z té praskliny, že jo? Ano, tam si uděláme domeček. Nebylo to, odkud jsme přišli? To asi ne, člověče. Ne, my jsme nepřišli. Z trhliny. To počkej, mě už to nebaví takhle furt skákat, já si rovnou vykraftím meč. No mě taky, prosím. No počkej, já čekal, mě vykraftím. Já mám zvyk, že vždycky udělám crafting bench, položím ho na zem a pak ho sebou zapomenu vzít. Jdu zabít ty zombie, ty zombíky. Fuck. You want brains? Hej, našel jsem dungeon, kamaráde. Jo, to dobře. Počkej, chcípni ty. Ono sněží. Cripple. Fuck. Hele, ono už nesněží. Asi někdo vypnul nějaký admin. Víš, že je ta prasklina, že jo, doufám. Nesrčili jsme se. Já tě vidím. Počkej. Ty jsi v té prasklině, co tam děláš?
Jak jsi tam dostal? Já chci za tebou. Dungeon! Našel jsem dungeon a v tom velký hovno, řeknu ti to takhle, jo, jen... Uhni! Uhni! Ty jo. Tak to je... Prostě tam nemeď jdi, do rychle mě. vem si to, co je v těch truhlách a je to. No tak jasný, když mi hodíš meč klidně. Čup. Jop. Oh, fuck. Rychle vezmu si, co to je v těch truhlách a pryč. Jo. Já se s tebou pak podělím, jo. Našel jsem kokobín. Kokotbín. No nemusíš to rozbíjet, ale to Že celkem bys mi kovno. pomohl to rozbíjet, protože se tu spavnil další. Jo. Jde ser na to. Ty jsi mi to Pryč, zavřel. jdi pryč. Že to zavřu. Počkej, tak já si počkej, jo. Dám Krumpáč. si sem, no přesně tak. Klumpáč. Stačí, Jak dlouho natáčíme? Nevím. Taky dobrá odpověď. Hoď mi pár cobblestone. Já nevím. Čekal, že mi odpovíš číslovce. 24 bylo, když jsme začali natáčet, pak jsme měli nějakou pauzu a je 39. Tak ještě tak. Skončíme ve 42. Ale aby to dalo Ale 15. taky nemá smysl dělat zase tak dlouhý. No, tak co když jsme to skončili teď, protože pak by to nemuselo být v celku, že a bylo by to blbý. Počkej. Vytěžím to uhlí a pak skončíme. Možná. Okay. Protože vlastně po té chvilce natáčení se mi to začne sekat. Takže asi dlouhá videa nebudou moc být. A železo! Našel jsem železomory! Цикальный краду. Dáme to sběru? Dáme Ne. do sběru, vyděláme peníze. Ale počkej, cikáni kradou redstone. To je jedno. O, železo taky. Tak dobrá, kamaráde. Naši... Počkej. Víte, Takže romští spoluobčané, toto je konec tohohle partu druhého. V podstatě, když to vezmeme tak prvního. Protože zase začínáme. Ale to nevadí. Tak doufám, že od příště nebude další zase nová mapa. To by bylo fakt fail. To bychom asi skončili natáčet. Nebo bychom natáčeli úplně co jiného, ale nevadí. Uvidíme se, nevím kdy. Možná za týden, možná za měsíc, Bůh ví. Možná A zítra. dejte like, koment, pokud se vám taky to líbí, odběr. tak subscribe. Pokud se vám to nelíbí, zmáčkněte to magické tlačítko vpravo nahoře. Tam takhle. Teď to ukazuješ správně, jo. Co ještě říct? Řekni něco divákům. Já nevím. Snad se vám to líbilo. To už jsem říkal. No prostě už to nebudeme zdržovat a čau. Že jsme tak moc velký. Máme a čau.